překročíme teď k dalšímu bodu programu, a to je přednáška od soukromého zemědělce pana Petra Marady na téma, jak transformovat zemědělství tak, aby bylo příznivé z hlediska znečištění vodních toků a z hlediska zadržení vody v krajině. Tak já tady vítám pana Maradu, slyšíme se. Tak je to výborný, a taktéž jsem slyšel všechny, viděl jsem všechno, rozuměl jsem, taktéž děkuji za možnost vlastně být účasten této společnosti a dovolím si teda sdílet můj prezent. Výborně. Takže já jsem dostal za úkol vlastně pohovořit o tom, jak prostřednictvím mého zemědělství působím na obnovu vodního režimu krajiny, jak působím na prevenci znečištění vodních toků a jak zadržují vodu v přírodě a krajině. Tak kdo jsem a kde zemědělsky hospodařím? Já jsem samozřejmě zemědělský podnikatel, zemědělský hospodář. Hospodařím na výměře kolem 70 hektarů a těch 70 hektarů tvoří 120 dílů půdních bloků. Jinak řečeno, mých 70 hektarů je na 120 polích, které jsou vizualizovány těmi modrými útvary, což vlastně je obrazovka geografického informačního systému ELPIS. O čem to mé zemědělské hospodaření je? Já jsem samozřejmě začal hospodařit proto, protože jsem získal vzdělání. Jednak proto, že jsem znal to místo svého bydliště a především proto, že jsem znal vlastně ty problémy, které se v přírodě a krajině nacházely. Když jsem začal zemědělsky hospodařit, tak vlastně ta krajina v místě mého bydliště vypadala takto. A já jsem si dal za cíl vrátit do té krajiny život a povedlo se mně to, co vidíme na tom pravém obrázku. Podařilo se mně mezi tyto protierozní meze vytvořit jakousi lokalitu, která není pouze o podpoře biodiverzity, ale která je o zadržování vody v přírodě a krajině. Vody po přívalových srážkách. Podařilo se mně vlastně vybudovat lokalitu, kde se snižuje kinetická energie vody po přívalových srážkách a daří se ji zadržovat tady v tomto území, kde je vytvořen mokřadní ekosystém. Toto je detail toho opatření, které jsem vám teď vizualizoval. Takže jedno z mých opatření v těchto místech, vlastně v dráze soustředěného otoku, jsme vybudovali takovéto opatření pro zadržení vody v přírodě a krajině. Takto to opatření po přívalových srážkách funguje a takto vypadá v období intenzivní klimatické změny, v době, kdy na jižní Moravě, odkud pocházím a kde hospodařím, téměř neprší. Začínali jsme v roce 2007, založili jsme celé opatření v roce 2007 a takto to opatření vypadá v roce 2020. Nezaměřili jsme se pouze na vybudování tedy tohoto opatření pro retenci vody v přírodě a krajině. Celé to okolí toho vlastně objektu jsme zatravnili a ozelenili původními druhy ovocných dřevin. Nebylo to ale pouze o mokřadech a tůních, ale dělali jsme další opatření, které vlastně ten vodní režim a celkově, které podporují vlastně zadržování vody v přírodě a krajině. Tomuto opatření se říká zatravňování a ozeleňování údolnic, které spočívá v tom, že my jsme si pronajali tuto ornou půdu, tento pozemek jsme zatravnili, ozelenili a v současné době ten pozemek udržujeme. Vlastně děláme všechno proto, aby v době, kdy přijde přívalová srážka, voda
směřuje z této orné půdy odtokovými liniemi do tady této dráhy soustředěného otoku, aby zde ta voda snížila nebo ztratila kinetickou energii a aby se samozřejmě co nejvíce zadržela v tom agroekosystému. Tak to jsme budovali a tak toto vypadá vlastně víceméně dneska. Tady máme další opatření, víceméně všechno, co jsme dělali, nebo 90% těch opatření jsme dělali na vlastní půdě. Tady máme údolní nivu, toto je údolní niva Šardického potoka. Tady jsou Šardice, vesnice, ve které já jsem vyrůstal a ve které bydlím. Tady je Šardický potok a tady je vlastně intenzivně obhospodařovaná zemědělská půda. A já jsem zjistil, že na této orné půdě je vysoká hladina podzemní vody a tato půda se velmi obtížně zemědělcům obhospodařuje. A vzhledem k tomu, že v Šardicích není žádná vodní plocha, že v Šardicích téměř neteče v Šardickém potoku voda, tak bylo velmi vítané, aby pro Šardice je velmi významné, aby vznikaly nové plochy, kde v době přívalové srážky máme možnost tu vodu zadržet a následně, pokud to lze, ji po nějaké období akumulovat. Tak já jsem si v rámci procesu komplexních pozemkových úprav do této lokality koncentroval pozemky. Vytvořili jsme samozřejmě projektovou dokumentaci, podali jsme žádost o podporu, o dotace a na takovéto půdě jsme vybudovali takovéto opatření, které dneska vypadá takto. Toto jsou léta, kdy jsme budovali a kdy jsme vlastně vytvářeli tu vhodnou lokalitu pro adaptaci krajiny na klimatickou změnu, se kterou se velmi intenzivně v posledních letech potýkáme. Samozřejmě my jsme nesledovali při těch našich aktivitách pouze protierozní ochranu, zadržování vody v přírodě a krajině, ale my jsme chtěli zvýšit biodiverzitu. My jsme dělali všechno pro to, aby nám ta opatření pro obnovu vodního režimu v krajině generovala taky odpovídající přirozené predátory škůdců těch kulturních rostlin v okolí. Protože my jsme vždycky, když jsme vybudovali tu soustavu mokřadu a tůní, tak jsme zatravnili a v okolí jsme vysázeli typické druhy ovocných stromů, ve kterých nebo v rámci kterých se věnujeme tomu ekologickému, extenzivnímu, polopřírodnímu způsobu zemědělského hospodaření. A my jsme díky těm mokřadům vlastně pořizovali biologickou ochranu těch ovocných stromů. A tady tito zástupci nám v té biologické ochraně velmi pomáhají. Díky té biologické ochraně samozřejmě nepoužíváme žádnou agrochemii, žádné pesticidy. Máme možnost sklízet takovéto produkty. Takže to jsem velmi stručně pojednal o tom, kdo jsem, kde vlastně podnikám a velmi stručně jsem já poukázal na ty mé aktivity, které já na svých pozemcích jaksi realizuji. Chtěl bych zdůraznit, že všechno, co jsem prezentoval a všechny aktivity, které děláme, jsou v souladu se strategií Evropské unie, příslušné Evropské komise. Já jsem si dovolil vizualizovat poslední dokument, který je velmi, řekl bych, vstřícný vůči těm aktivitám, které já zde prezentuji. Máme tady vlastně strategii Evropské unie v oblasti biologické rozmanitosti do roku 2030, která byla publikována v květnu tohoto roku. A tady se přímo říká, že
příroda, nepouze v České republice, ale v Evropské unii se nachází v krizové situaci a že je potřeba nepouze s ohledem na změnu klimatu a související problémy urychleně začít s obnovou mokřadů, je urychleně potřeba začít s vhodným hospodařováním půdy, je potřeba zintenzivnit vysazování stromů a zakládání zelené infrastruktury, která by nám měla pomoci zmírnit dopad přírodních katastrof. Jinak řečeno, všechno to, co já v rámci svého zemědělského podnikání dělám, dělám s ohledem na strategie nepouze evropské, ale i s ohledem na koncepce agrární politiky České republiky. A všechno to, co já jsem vám prezentoval a dělám, dělám v souladu s naší právní úpravou. Mohli bychom dál citovat to, co se chce ne pouze po zemědělcích, ale já si dovolím říct, že Evropská vlastně komise správně nabádá vlastně vládu našeho státu, aby vlastně investice do přírodního kapitálu, včetně obnovy přírodních stanovišť a zemědělství šetrného ke klimatu, uznávalo jako jedny z nejdůležitějších. Jinak řečeno, velmi mě těší, že se nabádá naše vláda k tomu, aby i v době, ve které se řeší zoonózy, ve které se řeší COVID, aby i v této době patřila ochrana přírody a krajiny, aby vlastně změna, která směřuje do těch agrárních ekosystémů, byla nadále jednou z těch nejvýznamnějších priorit. A co je velmi důležité, a na to bych chtěl já upozornit, a co je velmi správné, Evropská komise říká, že při oživování ekonomik je významné vyhnout se návratu k původním stavům a uzavření se do nesprávných starých zvyků. Přímo vlastně i ta Česká republika je nabádána, aby i když jsme dlouhé roky budovali jakýsi systém zemědělství, aby jsme se vyhli tomu, že jsme na co si zvykli, aby jsme daleko více přemýšleli o tom, co nám to přináší, a aby jsme uvedli, nebo aby jsme se nebáli uskutečnit tu změnu, která nebude o změně stylu zemědělského hospodaření, ale aby jsme udělali změnu systému, protože na základě objektivních indikátorů, ať už jsou to kontaminace povrchových podzemních vod, nebo ať už jsou to indikátory v podobě původních druhů polních ptáků, nám říkají, že ta zemědělská krajina je skutečně v krizi. Nabízí se nám řešení a já ty řešení nebudu citovat prostřednictvím tohoto slajdu, ale budu ty řešení prezentovat na základě svých aktivit, které budou podpořeny odpovědnou dokumentací. Suma summarum, moje zemědělské podnikání je o návratu vlastně života do krajiny. Na takto intenzivně obhospodařovanou jsme vrátili vodu, ale i tu biodiverzitu. Na takovéto území jsme vrátili prostřednictvím odpovídajícího ozelenění prostor i pro ty včelky a další zástupce vlastně typické flóry, kterou my v té krajině prostě potřebujeme. Takže ukázal jsem, co jsme dělali nebo co děláme, na základě čeho, jakých pravidel, a teď si dovolím vám ukázat vlastně to prostředí, ve kterém my jsme se začínali realizovat. Tady ho máme vizualizované a skutečně v roce 2007, když já jsem začal zemědělský podnikat, tak v tom místě, kde jsem se začal realizovat, zbyly tedy proti dřívějšímu stavu nyní jen jakoby kosti onemocnělého těla
ponila tučná a měkká hlína vůkol odplavala a zbylo toliko hubené tělo země. Jinak řečeno, začal jsem se realizovat v území, které skutečně nefungovalo. Ono to území pro fotografii vypadá moc hezky, dokonce se mu říká je Toskánsko. Můžeme zde vidět zajímavé stíny, scenérie, tu krajinu, která, když na ní posvítí sluníčko, vypadá skutečně zajímavě, ale ta krajina skutečně nefunguje. Nefungují jednotlivé složky životního prostředí nebo nejsou v takové kondici, aby poskytovaly odpovídající ekosystémové služby. Zde můžeme vidět vlastně sněhovou erozi, to je vlastně událost, která na těch půdních blocích probíhá, že po svitu normální sněhové pokrývky sluníčkem. Problém ne pouze Šardic, Jižní Moravy, ale celé České republiky je neustálý nárůst velikosti dílu půdních bloků. Samozřejmě česká společnost je ministerstvem zemědělství vybavena informací, že nebudou od roku 2021 větší díly půdních bloků než 30 hektarů. Já jsem se včera díval do veřejně přístupného geografického informačního systému LPIS a zjistil jsem, že v okolí je mnoho společností, které zemědělských společností, které dosud hospodaří na půdních blocích o velikosti 200. Takže teorie šedá, strom života zelený, neustále nám roste výměra velikosti dílu půdních bloků, na kterých se zemědělský hospodaří. Toto je problém. Toto je problém nepouze pro tu poškozenou zpevněnou polní cestu, ale zde můžeme vidět problém, který bude problémem pro to naše životní prostředí. Zde je krásně vizualizována pozice českých zemědělců. Tady hrají velmi silní zemědělci, pro kterých je to zemědělství biznisem. Je to velmi zajímavá aktivita. Tady v Česku to zemědělství, která je vlastně o vybrané skupině podnikatelských subjektů, kteří to hřiště zemědělské již obsadili. Kteří tady tuto plochu již obsadili a nechtějí do té plochy nikoho pustit. A těmto zemědělcům každým dnem v České republice x hektarů té půdy ubývá. A oni nechtějí, protože oni mají tady vytvořen na této ploše jakýsi biznis a oni nechtějí se té půdy pro jiné účely, než to jejich agropodnikání vzdát. A tady proto je potřeba říct, že je hezké, že Evropská komise na nás apeluje, aby jsme vysazovali stromy, aby jsme vytvářeli mokřady a tůně, aby jsme budovali další opatření pro obnovu vodního režimu krajiny. Ale my si musíme v České republice uvědomit daleko více, že to hřiště je již obsazené a dostat se do toho hřiště s těmito aktivitami je velmi těžké a vlastně s tou následující nebo budoucí dobou to bude stále těžší a těžší a těžší. Protože tak jako v České republice, ale i na východ od nás, hrají prým tito hráči na zemědělské půdě, která tvoří přes 50%
povrchu našeho státu. Jak jsme se bavili o těch lesích, kolik lesa, že jo, pokrývá Českou republiku, tak ta zemědělská půda pokrývá daleko víc. A na té půdě hrají prým takovéto mobilní energetické prostředky. A ti, co je ovládají, ti, co je obsluhují, nechtějí zatravněné a ozeleněné údolnice. Tito hráči nechtějí solitérní stromy, nechtějí biokoridory, nechtějí biocentra, protože na to hřiště, respektive na tu zemědělskou půdu, je jaksi navržen úplně jiný záměr. Tady vidíme moji vesnici, respektive moje rodiště, kde v okolí já realizuji ty své vlastně vybrané zemědělské aktivity. A tady vidíme ten problém těch velkých půdních bloků. Tady vidíme 100-hektarový díl půdního bloku, monokulturu. A já vám na tom velkém dílu půdního bloku ukážu ten problém toho zemědělského hospodaření. Na tomto půdním bloku se ta obilovina sklidí na přelomu června července. A v průběhu toho července, krom toho, že se sklidí, tak se aplikuje agrochemie. Ještě není sklízeno a už se aplikuje agrochemie. Následně se dá prostor takzvanému výdrolu a ten se opět ve většině případů chemicky poléčí a následně se v srpnu to pole sklizené přivede do pozice takovéto pouště. A v období, kdy na jižní Moravě svítí nejvíce sluníčko, kdyby ten povrch té zemědělské půdy měl být pokryt jistou plodinou, tak je tím systémem toho zemědělského hospodaření přiveden do pozice pouště. Tak to vypadá pole, do kterého se seje v srpnu na jižní Moravě řepka. A není problém pouze sucho, ale je problém tento děj, tento proces, kterému se říká větrná eroze. Protože toto není pouze problém pro půdní úrodnost, ale to je problém pro občany Šardic, kteří zde bydlí. A oni říkají, starostko, dělej s tím něco, v Šardicích se práší. Ale oni si neuvědomují ti lidé, že krom toho, že se práší, tak vo vzduší poletuje půdy z agrochemii, která je vůči tomu lidskému zdraví velmi nebezpečná. Toto je ten problém, který samozřejmě souvisí s tím systémem toho zemědělského hospodaření a který je mimo jiné i s ohledem na obnovení vodního režimu krajiny potřeba řešit. Vodní eroze, sněhová eroze, tak to vypadají lokality v Šardicích. Minimální sněhová pokrývka, na tu minimální sněhovou pokrývku posvítí sluníčko a tak toto vypadá, degradace půdy. No a největší problém voda, díky tomu, že ten systém toho zemědělského hospodaření zbyl tu krajinu vodných, krajinotvorných prvků, tak se setkáváme každoročně s tím, že ten jarní osvit té minimální sněhové pokrývky způsobí to, že voda se nezadrží tam, kde by se zadržet měla a odchází tou krajinou do dalších vodních toků a místo toho, aby voda zasákla, byla zadržena, tak odchází a následně v těch letech chybí. Tak toto vypadá
tom katastru, kde já zemědělsky hospodařím a kde jsem se rozhodl, že budu dělat ty opatření pro zadržení vody v přírodě a krajině, opatření pro obnovu vodního režimu. Takže já jsem začal to, co jsem vám ukazoval v úvodu, realizovat proto, protože to moje bydliště se potýká s velkými půdními bloky, s neprostupnou krajinou, s krajinou, která je charakteristická erozní ohroženosti, degradující půdní fond a hlavně krajina neschopná zadržet vodu. Není dneska prostor na to, proč, ale možná v diskuzi se k tomu vrátím. Pomohli mě místní myslivci, kteří v roce 2004 přišli s tím, že ubývá populací zajíců, bažantů, koroptví a přišli s tím, že je to díky tomu, že v krajině není voda. A přišli s tímto řešením. Já jsem samozřejmě kritizoval, říkal jsem, tak to ne, to nemůžeme řešit vlastně problém vody tím, že budeme vlastně krajinu vybavovat plasty, implantáty, které nejsou udržovány a ve finále působí kontraproduktivně, ale potázal jsem se ze zlou a byl jsem vyzván, abych já jaksi přišel s lepším řešením. Takže já jsem byl vyzván, měl jsem obrovské štěstí, protože již v roce 2004 České ministerstvo zemědělství říkalo zemědělci, chceme po vás, abyste nepouze produkovali potraviny, krmiva, ale chceme po vás, abyste taktéž pečovali o přírodu a o krajinu. A již tehdy ministerstvo zemědělství říkalo, zemědělci, pokud budete do přírody a krajiny vnášet krajinotvorná opatření, která budou obnovovat vodní režim krajiny, dostanete za to zaplaceno. Tak já jsem se rozhodl, tady máme vlastně ten obrázek toho agrobiznisu, nebo to schéma agrobiznisu, kde samozřejmě zemědělci produkují potraviny, krmiva, produkují v Česku biomasu pro výrobu například energie, kukuřičné siláže, ale v Česku taktéž zemědělci produkují biomasu, která se finalizuje v podobě rákosových rohoží například a tak dál. Ale po českých zemědělcích se chce, aby zemědělci taktéž v rámci svých aktivit pečovali, zakládali, jo, aby se věnovali ochraně přírody a krajiny. Ale já jsem se v roce 2004 nesetkal vlastně s podporou a se zájmem zemědělců, že by chtěli v přírodě a krajině se realizovat. Postavil jsem i myslivce, kteří taktéž se nechtěli realizovat. Tak jsem se rozhodl, že tu službu v tom katastru, kde bydlím, budu dělat já jako zemědělec. Abych to mohl dělat, tak jsem musel tím zemědělcem se stát, musel jsem nakoupit půdu a na té půdě jsem musel začít budovat. Tak já vám si dovolím teď ukázat, co jsem dělal a jak jsem dělal. Takže úvodní antré o tom, co dělám, další část přednášky byla o tom, v jakých podmínkách, a teď vám teda budu prezentovat, jak a kde jsem to dělal. Já jsem se začal již v tom roce 2004 dívat na tu krajinu jako na živý organismus. Já jsem ji vnímal jako lidské tělo. Lidské tělo nebo člověk, aby se mu dařilo, jemu nestačí pouze krevní řečiště, ale on potřebuje mít funkční životně důležité orgány. A úplně stejné je to v té krajině, které nestačí pouze to krevní řečiště, teď myslím to vodní řečiště, ale aby ta krajina fungovala, ona potřebuje mít ty životně důležité orgány. Ona potřebuje mít v místech, kde se zbíhají ty odtokové linie, ona potřebuje mít to místo pro zadržení vody v přírodě a krajině. Takže my jsme v té přírodě a krajině vybudovali mokřad. Ta krajina potřebuje, tak jako to lidské tělo má ty ledvinky, tak ta krajina potřebuje ty protierozní meze, přes které protékají ty otokové linie, tady ta voda ztrácí tu kinetickou energii. Ano, tady vidíme vlastně tu krajinu s tím vodním řečištěm a vidíme,
jak já jsem vlastně v jisté lokalitě té krajiny do té krajiny vnesl tady to opatření pro zadržení vody v přírodě a krajině, tady ten mokřad. To byl ten jeden životně důležitý orgán, tak jako to srdíčko. A tady vidíme ty ledvinky, jak já jsem do té přírody a krajiny vnesl ten druhý životně důležitý orgán, tu protierozní mez. Takže to byla ta moje filozofie. Já jsem nešel tu krajinu léčit těmi implantáty, těmi plasty. Já jsem tu krajinu šel skutečně v uvozovkách léčit těmi krajinotvornými prvky. Že jsem do té krajiny začal na svých pozemcích vnášet ty vybrané funkční opatření. Tady máme vlastně, co dělám. Tady máme jeden můj 8-hektarový díl půdního bloku, kde do takovéhoto prostředí mých sousedů já jsem vnesl mokřadní ekosystém, to je v té Údolnici, ten jsme viděli. Já jsem vnesl dva biopásy pro podporu biodiverzity. Já jsem tuto lokalitu zatravnil jako protierozní a protipovodňové opatření, protože travní porost daleko lépe působí na vlastně zadržení vody v přírodě a krajině. No a já jsem samozřejmě pro obnovu vodního režimu a zlepšení mikroklima ten travní porost osázel typickými původními druhy ovocných dřevin. Takže toto je vizualizace jednoho mého opatření. Ale já jsem neudělal pouze jedno toto opatření. Jo. Toto je paradoxně údolní nivě bývalého vlastně bývalého lůčkového potoka. Já jsem v jiné části katastru na jiné orné půdě, která byla v minulosti odvodněná, budoval takovéto opatření. A tady máme vlastně ten třetí vizualizovaný příklad. Já jsem v rámci této údolní nivy, která byla taktéž někdy mezi první a druhou světovou válkou odvodněná, tak já jsem tu vodu, která odcházela prostřednictvím těchto nově zbudovaných mokřadů a tůní, zadržel a akumuloval. A vždycky, když jsem budoval tady to opatření pro zadržení té vody, tak vždycky to opatření bylo součástí velkého dílu půdního bloku. Že vždycky například to, co jsme my tady vytěžili, tu ornici, tak tu jsme rozprostřeli do okolí a vysázeli jsme tak jako zde v tom okolí ovocné stromy. To, co jsme vytěžili, tady jsme rozprostřeli do okolí a vysázeli jsme zde ovocné stromy. Takže tady je souhrn toho, o čem já jsem teď hovořil. My jsme vrátili do tohoto území tu ledvinku, to opatření, které tu vodu, že jo, zadržuje a čistí. My jsme vrátili do takovéto krajiny, do tohoto místa, to srdíčko. To srdíčko, to je ta terénní prohlubeň, do které v době přívalové srážky se akumuluje ta voda, jo, která v době, kdy neprší, je tím srdíčkem naděná do toho okolí. Samozřejmě obdobně, jako ta protierozní mez, funguje i ta zatravněná a ozeleněná Údolnice. Tady máme vizualizován jeden zatravněný pozemek, který já taktéž obhospodařuji. A tady krásně vidíte, jak ten zatravněný pozemek řeže ty dráhy soustředěného toku a jak vlastně pomáhá té vodě, té přírodě a krajině zadržet, zaknout, snížit tu kinetickou energii. A tady vidíme vlastně 200 hektarů, do kterých já jsem svými aktivitami zasáhl a pomohl jsem obnovit ten vodní režim. Nebyl to pouze tento mokřad, nebyl to pouze to zatravněný a ozeleněný pozemek, ale my jsme vybudovali tady tento biokoridor, my jsme zde zatravnili a ozelenili ornou půdu, vytvořili jsme takovýto průleh. To samé jsme uskutečnili tady
o kousíček výš. Když přijde přívalová srážka, vody, které tečou v této dráze soustředěného toku, se daleko lépe zaseknou a daleko lépe, řekl bych, obnoví ten vodní režim v té dané lokalitě, tak, aby neodtékly rychle z toho území a v době budoucí, aby neabsentovaly. Obdobně působí i tento biokoridor, který protíná významnou část odtokových linií z tohoto dílu půdního bloku. Mezi velmi významné opatření, které jsme dělali, lze taktéž označit zalesňování obtížně obhospodařovatelných zemědělských půd. Především v lokalitách s významnou erozí. Jo. My jsme zalesnili melioračními a zpevňujícími dřevinami a obnovili jsme i tímto způsobem odpovídající vodní režim toho mikropovodí. Já vás, jenom vás poprosím, už by za mě za chvíličku končit, tak jenom ať s tím nějak počítáte, nevím, jak to ještě máte dlouhý. Dobře, k tomu všemu jsme využívali procesu komplexních pozemkových úprav. Díky procesu komplexních pozemkových úprav jsme pro tato opatření, které jsou zde jako model prezentovány, jsme díky pozemkovým úpravám jsme mohli tyto krajinné prvky umístit své pozemky a mohli jsme té volné přírodě a krajině budovat. Díky tomu, že pozemková úprava nám umožnila pod tento poseď umístit mé pozemky, tak mohli jsme velmi rychle vybudovat toto opatření a mohli jsme adaptovat tu krajinu na klimatickou změnu. Co se týče místa, tak vycházeli jsme se znalostí toho území, protože já jsem v tom území vyrůstal. Pro vlastně realizaci těch opatření, které já jsem vám vizualizoval, jsou v České republice dostupné normy, standardy, postupy. Takže v Česku se ví, kde je problém, v Česku se ví, jak ten problém řešit, to jsou ty standardy. V Česku vždycky jsme samozřejmě potřebovali získat kvalitní materiál, jak jsou kapacity na tvorbu odpovídající projektové dokumentace, aby jsme mohli následně tvořit. A co je velmi důležité, na všechno, co já vám tady vizualizuji a co jsme dělali v těch Šardicích v rámci našeho zemědělského vlastně hospodaření, jsou dostupné podpory. Buď národní nebo evropské. Gro věci vlastně financovali z dotačních titulů Ministerstva životního prostředí, program péče o krajinu, program obnovy přirozených funkcí krajiny, operační program životního prostředí a samozřejmě z dotačních titulů Ministerstva zemědělství z programu rozvoje venkova. Samozřejmě ozeleňovali jsme a tak ta naše opatření vypadají po založení. Funkce zasakovací, zvyšujeme půdní úrodnost. Půdní úrodnost zvyšujeme tím, že pokud jsme zatravnili, tak ta biomasa, která je nad zemí, tak je samozřejmě i pod zemí. Takže my tady pokrýváme ty jakoby kosti toho onemocnělého těla. Snižujeme erozní ohroženost a samozřejmě v těch našich mokřadech a tůních koncentrujeme to zemědělské znečištění, jo, ty pesticidy, dusičnany, fosforečnany, to nám všechno končí v těch našich mokřadech a my tou přírodou, jo, pomáháme samozřejmě čistit to, co ti zemědělci jak si na těch pozemcích zanechají. Asi to znáte, eutrofizace, jo, a zlepšujeme samozřejmě mikroklima. Podporujeme biodiverzitu a samozřejmě ta biodiverzita, ty mokřady nám generují ty přirozené nepřátelé škůdců těch kulturních rostlin. Následně finalizujeme kvalitní ekologickou produkci, podporujeme samozřejmě nepouze predátory škůdců, ale volně žijící zvěř. Tady máme vodní pernatou a obnovujeme vlastně jakousi krajinnou strukturu. Činíme tu krajinu pestrou
atraktivní. Tak to vypadá v zimě. A o tom, že to máme zdravé, že nám to tam žije, vlastně svědčí koroptev polní, indikátor zdravotního stavu krajiny. Skutečně máme divoké populace koroptve polní, které signalizují, že nám to tam žije. A samozřejmě nezapomínáme na lidi, děláme v rámci těch opatření i vzdělávání mimoškolní, podporujeme vztah dětí vlastně k zemědělství, k přírodě, ke krajině, vybavujeme to vhodnými pozorovatelnami a různými dalšími takovými zařízeními, které jsou pro ty děti prostě zajímavé. Tak teď budu pouze vizualizovat, to je druhý projekt opět. Zvolili jsme vhodnou lokalitu u Dolní Niva Šardického potoka a namysleli jsme tam opatření, které vidíme níže. Vybrali jsme vhodné místo, vytvořili jsme projektovou dokumentaci, získali jsme podporu z Ministerstva životního prostředí, vytvořili jsme odpovídající prostory. Lokalitu jsme pouze nevyhloubili, ale vybavili taktéž biotechnickými objekty pro podporu biodiverzity. Tady vidíme takzvané broukoviště pro vlastně podporu brouku. Tady vidíme kamennou řídku pro podporu dalších zástupců zajímavé fauny. A opět jsme vybavili tu lokalitu, tady tou pozorovatelnou, tady je prostor pro včelky a tady je prostor pro vzdělávání. A zatím máme ten náš krajinotvorný ekologický sad. Tady máme vizualizaci, jak v těchto pozorovatelnách šíříme osvětu o významu vody v krajině, o obnově vodního režimu, jak učíme děti mít ten správný vztah k těmto významným vlastně opatřením. Mám tady důležité věci. Pro takovéto aktivity je potřeba mít dobrou znalost sociologie venkova. Je potřeba být ten, kdo takové opatření chce realizovat, musí být připraven na komunikaci s myslivci, zemědělci, vesnicí. Hlavně musí mít ten, kdo to chce dělat, dobré vzdělání a neustále musí na sobě pracovat, protože tyto aktivity se nesmí stát cestou do nejistoty, ale musí to ten realizátor mít dobře uchopené. Spolupráce s Agenturou ochrany přírody a krajiny nám velmi pomohla. Velmi doporučujeme spolupracovat s takovýmito subjekty a hlavně je potřeba si uvědomit, respektive, co bych já chtěl říct, je dobré znát, nebo o co já bych se chtěl podělit s vámi, to je ta moje motivace ke změně. Jo. Já jsem ty aktivity začal realizovat, protože jsem znal ty problémy toho místa, ve kterém jsem vyrůstal. Velmi mě pomohlo, že jsem znal nástroje a ty postupy, které ty problémy řešily a dokonce jsem získal povědomí, že v České republice jsou dostupné zdroje na to, aby se dalo realizovat to, co já jsem vám prezentoval. No a ve finále jsem zjistil, že zemědělství je noblesní aktivita. Jo, je to úžasný koníček, který se pro mě stal prací. Jo, já jsem zjistil, že zemědělství není pouze o produkci potravin, krmiv, ale i o vlastně ochraně přírody a krajiny. A to mě velmi posílilo v mých záměrech v budoucnosti, protože jsem zjistil, že skutečně to, co jsem studoval, je velmi, řekl bych, zajímavý obor, který je velmi významný a pro mě samotného nebyl jsem dojmu, že velmi hodnotný. Když jsem přemýšlel, jestli to, co dělám, je správné, tak jsem se inspiroval v zahraničí. A zjistil jsem, že skutečně v zahraničí se ty aktivity, které já jsem vám prezentoval, dělají v daleko větší míře. Takže to mě pomohlo de facto jít dál. Tolik k té mé prezentaci, co dělám, kde dělám, jak to vypadá a jak to funguje. Musím říct, že
lepší aktivitu, nebo pro mě, já skutečně dělám koníčka, který se přeměnil v praxi. A hodně mě pomohlo v těch mých aktivitách nazírání na půdu, protože já se na ty své pozemky dívám jako na prostor pro tvoření, ze kterého já mám následnou radost. Takže já jako zemědělec, když se podívám na tu svoji půdu, tak vždycky přemýšlím, co bych na té půdě udělal dobrého a zajímavého, abych z toho následně mohl mít radost. Ale ne pouze já, ale i moji nejbližší, moje rodina a samozřejmě ta komunita, ve které já bydlím. Velmi děkuji za pozornost. Tak já vám taky děkuji za velmi zajímavou přednášku. Ano, tak samozřejmě vždycky jakékoliv podnikatelské činnosti, když to řeknu velmi obecně, nesmí ten podnikatel vlastně poškodit. On by měl zlepšovat. A tak je to i v zemědělství. Prostě zemědělec by měl bez ohledu na jakékoliv další podpory nepoškozovat a zlepšovat půdní úrodnost, podporovat biodiverzitu, ilia. Takže v Česku se chce, aby se nepoškozovalo, ale samozřejmě se všechno nepodařilo v minulosti a proto vlastně naše vláda prostřednictvím ministerstva zemědělství podporuje zemědělce v jistých aktivitách dotacemi. Takže v Česku ti zemědělci, krom toho, že si dělají svůj biznis, tak ví, že stát po nich jaksi jim nabízí jakési podpory, pokud budou v určité přírodě a krajině vstřícní. Ale u těch klíčových hráčů převažuje ten biznis nad tím zájmem v oblasti ochrany přírody a krajiny. A já jsem právě si jaksi vyhodnotil ten zájem toho státu, vyhodnotil jsem si vlastně, co on za tu službu pro tu přírodu a krajinu nabízí. A mně z toho vyšlo, že ta podpora od toho státu v oblasti přírody a krajiny je natolik zajímavá, že nemusí mít cestou toho biznisu. Takže já jsem se rozhodl, že na těch svých pozemcích budu mít prioritu službu pro stát, že budu na těch svých pozemcích prioritizovat tu ochranu přírody a krajiny a že budu samozřejmě čerpat prostředky od státu jako prioritu. No a samozřejmě taktéž tam produkují to ekologické ovoce, sklízím pící, ale to je pro mě až za druhé. Pro mě je to normální, ale většinová česká společnost nemá až na prvním místě přírodu, krajinu a životní prostředí. Většinová česká společnost má jiné hodnoty. My jsme ta opatření v té přírodě a krajině dělali tak, aby jsme je mohli i demonstrovat. Jo. Oni jsou skutečně všechny zrealizovány tak, aby fungovali, aby si na sebe vydělali. Ale my jsme, jak jsem já prezentoval, ty objekty pro šíření té osvěty, tak my jsme v těch Šardicích vybudovali i takové ekocentrum pro odborné vzdělávání do 20 osob. Jo. Takže pokud by to koukoliv zajímalo, nemá to chybu přijet se podívat, protože vidí ten účastník to intenzivní zemědělství a vedle toho vlastně ten správný přístup. Je vidět ten kontrast. Jo. Jako tu běžnou praxi vedle vlastně toho, co je prostě potřeba. Jo. V katastru, který já jsem prezentoval, není žádné cenné stanoviště. To je vlastně taková ta klasika. Jo. Není tam žádné HKOčko, žádná přírodní rezervace, jestli si rozumíme. Je to ideální pro inspiraci. Tak a nás teď vlastně čeká ještě jedno poslední video.
Je to video příkladu revitalizací řek z Čehovic. V tom videu uvidíte našeho kolegu Vlastíka Karlíka, kterého jste viděli už minule. Jsme v Čehovicích, malé obci na Prostějovsku, která má asi 300 obyvatel. Jsme na pozemcích obce a chceme vám dneska ukázat příklad revitalizace malého vodního toku a jeho nivy. Když si krátce popíšeme výchozí situaci, jaká byla před realizací tohoto projektu, tak v podstatě byly to dva zahloubené napřímené toky. Byla tady v podstatě nepříliš úrodná orná půda, podmáčená, takže většinou to dávalo jenom prostě nějaké menší množství brambor. A v roce 2011 jsme začali ve spolupráci s obcí připravovat projekt, který by tady z toho udělal takovou připomínku toho, jak říční krajina typicky vypadala v minulosti. Když se podíváme, tak vlastně tadyhle ten projekt začíná. Převedli jsme vodu z původního koryta malého potoka pod polní cestou do první tůňky, která má funkci zároveň čištění vody. Jednak jsou v ní různé vodní rostliny a jednak udělali jsme tady takovou štěrkovou lavici, přes kterou voda protéká a vlastně se tady filtruje. Pak jsme vytvořili nové koryto na výtoku z té tůně, které už má přírodě blízký charakter. To znamená, že je mělká, má složitý tvar a navíc si tento tvar průběžně upravuje. Tím, že je ta voda mělká, tak se vlastně při vyšších stavech vybřežuje a vytváří v nivě různé trvalé nebo dočasné mokřady a vlastně se během dešťů nasává vodu. Takže vlastně svým způsobem ta voda, která se rozlije tady, potom se nedostane do těch větších vodních toků a svým způsobem v určité míře to snižuje riziko povodní. Ale zároveň, když potom nastane suché období, tak ta voda, která se tady zadržela, se postupně zase do vodních toků vrací, takže ta krajina udržuje vlhkost mnohem déle než okolní pole. Ta revitalizace se netýká jenom vodního toku. Zasahovali jsme v podstatě v celé nivě. Za prvé tu nivu jsme svým způsobem dotvořili terénními úpravami, tak abychom kolem toho toku udělali vlastně takovou mísu, ve které se ta voda může rozlévat, ale zároveň ty zvýšené okraje té mísy brání tomu, aby se voda rozlila na okolní pozemky, což je velice důležité pro to, abychom získali souhlasy úřadů i okolních vlastníků. Kromě těch terénních úprav jsme tady provedli i poměrně rozsáhlé výsadby, a to jak regionální travní směsi, tak i dřevin. V okolí těch vodních toků a tůněk jsme nasadili převážně vrby. Materiál na ty vrbičky jsme vlastně brali tady z okolního lesa, takového hájku, kde jsou už vrby, které jsou staré více než 100 let. Říká se tomu místně Lamplotův háj podle sedláka, který ten háj založil a většinu doby života těch vrbiček také o něho pravidelně pečoval. Vytvořily se tam takzvané hlavaté vrby, které jsou typické pro českou krajinu a objevují se v pověstech, malbách našeho národního malíře Josefa Lady a podobně. Vrbičky, které nám tady vyrostly, tak jsme vlastně založili tak, že jsme po letech zase ořezali na hlavu ty staré vrby v Lamplotově háji a získané větve jsme prostě nastrkali do země. Nestálo nás to ani korunu, kromě vlastní práce, a vysadili jsme takto kolem 600 stromků. Během těch 5 let už ty stromky docela výrazně povyrostly. Všecko, co tady vidíme, jsou vlastně stromky zasazené námi v roce 2015. Největší fragment vlastně takového vrbového hájku je tady. Tenhle ten vrbový hájek spolu s dobrovolníky pravidelně každoročně ořezáváme.
Takže vlastně to, co tady vidíme na těch vrbách, ty dlouhé větve, to všechno narostlo za jeden jediný rok. Kromě vrbe jsme tady nasadili do vyšších poloh i další dřeviny, zatímco ty vrby tvoří takzvaný měkký luh, tak ty další dřeviny už tvoří takzvaný tvrdý luh. Jsou to tačí třešně, javory, jasany, jsou tady doubky a to všechno samozřejmě roste pomaleji než ty vrby, ale v podstatě by to mělo v průběhu příštích desetiletí tady vytvořit pestrou krajinu, kde se budou střídat travnaté plochy právě s tím měkkým a tvrdým luhem a vytvoří se tak velice pestré podmínky pro život. Ta revitalizace je velice jaksi uspokojivá z toho důvodu, že velice rychle jsme tady mohli pozorovat, jak se do té krajiny vrací život. Byly tu už pozorovány druhy vodních ptáků, které tady předtím nebyly. Přibylo obojživelníků, plazů, máme tady pochopitelně bobra. Viděli jsme tady i vlastně štiku, která proplula z toho většího vodního toku přes proti proudu celého toho našeho potůčku vlastně až do té první tůňky. Takže život se tady vrací velice rychle, vzniká pestrá krajina a pestrá krajina znamená pestrý život. Dneska jsme tady vlastně v době, kdy je tu rekordní množství vody. Tady po pravé straně vlastně to je všecko niva, po které za normální okolnosti je možné se procházet. A v dnešní době je to v podstatě jednolitá vodní plocha. Maximálně z ní vykukují nějaké ostrůvky či rostliny. Viděli jsme tady už skutečně jakoby extrémní vodní stavy. Roky 2016 až 2018 byly extrémně suché, kdy vlastně úplně vyschl i ten malý potok, který tady celou tu revitalizaci napájí, což je situace, kterou tady nikdo z místních obyvatel nepamatuje. Ovšem i v těchto mimořádně suchých letech se tady držela voda o několik měsíců déle než v okolí a i poté, co ty tuňky asi na měsíc nebo dva úplně vyschly, tak pořád si ta lokalita zachovávala mokřadní charakter. To sucho neznamenalo zánik těch mokřadních rostlin a vlastně celá ta lokalita si udržovala i takové vlhčí mikroklima v porovnání s okolím. Ta lokalita slouží v podstatě od počátku jako výletní místo pro procházky místních obyvatel. V podstatě i v době, kdy tady ještě nebyla vegetace a byly tady jenom bagrem vyryté ty korýtka, tak už sem začali chodit pejskaři. Pejsci jak přeskakovali ty vykopané příkopy. Je to celkem tady, naše opatření jsou vítány i myslivci, protože vlastně obnovení tady tohohle hájku vytváří v té krajině, která je v podstatě intenzivně zemědělsky obhospodařovaná, jsou tady pole v podstatě od horizontu k horizontu, tak tady vytváří takovou oázu, kde se různí živočichové i zvěř prostě může schovat a kde tady má volné pole pro pohyb a může se tady vlastně i nakrmit. My jsme zpočátku vlastně udržovali ty travnaté plochy ve spolupráci s obcí. V podstatě nám to ta obec posekala. Od loňského roku jsme velice rádi, že se tady vlastně pasou koně. Místní hospodářka tady má takovou agrofarmu a tady vidíme, jak krásně nám to ty koně spásají. Ty vrbičky se pochopitelně snažíme udržovat, vlastně každoročně tu organizujeme takovou akci spolu s dobrovolníky, kdy jich většinu ořežeme zase v podstatě až na ten jádrový kmen, abychom postupně vytvářeli tu hlavu.
Letos vlastně kvůli situaci s pandemií se nám podařilo zorganizovat takovouhle brigádu až vlastně v srpnu. Většinou se snažíme udělat dvě na jaře a na podzim, ale letos to bylo opravdu složité. A teď na podzim nemůžeme ani kvůli koronaviru, ani kvůli teda nadbytku vody, protože k většině vrabám se vůbec nedá dostat. Takže doufáme, že další akce proběhne na jaře. Na té akci před rokem na podzim jsme tady zároveň vysadili takové zkušební políčka, kde jsou ještě ve větší intenzitě nasazeny mokřadní rostliny a doufáme, že se z těch políček postupně budou rozšiřovat i tady do nivy. Takže ten trávník tady bude ještě pestřejší a ty mokřádky ještě zajímavější. Je to v podstatě z toho důvodu, že tady byla po celá desetiletí orná půda, takže všechny rostliny, které by tady normálně rostly, tak víceméně zanikly, takže musíme částečně teda obnovovat sami. Že když jsme při vlastně samotné revitalizaci nasázeli stromky vlastně tady do té nivy, tak v následujících suchých letech jednak část uschla a jednak část padla taky za oběť zvěři, takže jsme ji zhruba před třemi lety jsme vlastně tady vysadili novou várku stromů a abychom ji ochránili před zvěří, tak jsme udělali takovouhle oplocenku, která tady vlastně bude do té doby, než ty stromy vyrostou natolik, aby už jim zvěř nemohla nějak zásadněji uškodit. Jsou to právě ty typy stromů, které patří do těch maličko zvýšených ploch, čili, jak už jsem říkal, javory, jasany, tačí třešně a podobně. Takže teď jsme v dolní části provedené revitalizace. V podstatě za normálních okolností nebo za běžného vodního stavu to, co je za námi, tak je malý potůček, který se klikatí mezi vrbičkami. Vidíme, že dneska je ta situace opravdu úplně jiná. Nicméně je to přesně to, proč ta revitalizace funguje. Prostě zadrží vodu, když je jí hodně a pomalučku ji odpouští, když je jí méně. Tahle revitalizace byla možná v podstatě díky spolupráci mezi nevládní organizací a obcí, protože obec v podstatě je malá, má nějakých necelých 300 obyvatel a nemá kapacitu na to, aby takovýto projekt připravila nebo administrovala. Takže v podstatě investorem celé akce je spolek Koalice pro řeky, který vlastně připravil ideový záměr, zafinancoval projekční práce a stal se potom investorem celé stavby, která je financována z operačního programu Životní prostředí, který je z větší části vlastně dotován z fondů Evropské unie. Zároveň Koalice pro řeky vlastně se stará o to území od provedené revitalizace až do dneška a chce v tom pochopitelně i pokračovat. Je to důležité, protože ta krajina se neustále proměňuje. Občas jí sluší nějaký zásah, je jí třeba v něčem pomoct. My jsme třeba krátce po revitalizaci, první rok na jaře, kdy byly vodní stavy trošičku vyšší, samozřejmě ne tak vysoké jako dneska, jsme viděli, že to korýtko je asi trošičku příliš hluboké, protože ta voda se nevybřežovala. Takže jsme provedli v podstatě takový kutilský zásah. My jsme si tady nechali trošičku takových štěrkových hromad. V podstatě jednak to mělo být takové zvýšení terénu, proto aby, i když prostě se ta niva zaleje, aby z ní pořád něco vyčuhovalo. Ale v tomhle případě jsme to využili a naházeli jsme prostě ten štěrk do toho koryta. Tím jsme ho ještě vymělčili a vlastně přiměli jsme ten potůček, aby se vybřežoval a aby si vytvářel tu krajinu i mimo to pro něj připravené koryto. Podobně jsme v jedné z těch tůněk vlastně taky vytvořili takový ostrůvek. Bylo to
poté, co jsme tady viděli, že se objevil kulík říční, takže jsme mu vytvořili vlastně vhodný biotop, kde může hnízdit. Podobných takových drobných vylepšení je tady spousta. Zdůraznil bych asi, že je velice vhodné nejenom při samotném návrhu, ale i během stavby a i po ní spolupracovat s přírodovědcem. My jsme tady spolupracovali s Olomouckou agenturou ochrany přírody a krajiny a odborník nám poradil řadu takových drobných vylepšení. Například v tůních, do tůní jsou hozené obrácené pařezy, aby to vytvořilo speciální ukryty pro živočichy. Okřikl bageristu, když dělal příliš strmý břeh a přinutil ho projet se ještě po hraně, aby ho ohladil a podobných drobných zásahů je tady spousta. Výsledek, jak vidíme, je příjemný. Skutečně se ta krajina proměňuje velice dynamicky a z větší části už dneska pracuje sama. A já velice rád zdůrazňuji to, proč je důležité revitalizovat vodní toky a nejenom třeba vykopat tůňky, což je administrativně i řekněme stavebně daleko jednodušší, ale jakmile revitalizujete ten vodní tok, tak on vlastně přinese do té krajiny dynamiku toho vývoje. Vykopaná tuňka se vždycky po čase zazemní, je třeba ji vybírat nebo vykopat znovu, zatímco tady v té krajině vlastně si ji neustále modeluje ten samotný vodní tok, i když je to teda jenom takový malý potůček. Na obrázku můžeme srovnat velmi názorně, jak vypadala ta krajina před revitalizací a po ní. Je vidět, že prostě původně to má typické rysy intenzivně využívané zemědělské krajiny a vodních toků, které byly upraveny tak, aby vlastně odvodňovaly pole. Vidíme tady, jak je ten vodní tok zahloubený, napřímený. Vidíme tady v podstatě plochu, na které je biodiverzita téměř nulová. Když to porovnáme s tím, co tady je dneska, tak je opravdu vidět zásadní změna. Stejně tak se můžeme podívat i na obrázky toho, jak vlastně vypadala ta krajina během stavby. Vypadá to trošku děsivě, vidíme tady prostě bagry a krajinu zbavenou ornice hnědou a připomínající vlastně měsíční krajinu. Ale když se podíváme na obrázek už třeba rok poté, tak vidíme, jak dramaticky ta změna k lepšímu pokračuje. Tak já děkuji Vlastíkovi za jeho účinkování ve videu, které bylo skvělé. A zeptám se, jestli teda má někdo nějaké další doplňující dotazy? Zatím se to dá těžko říci, protože ta kvalita vody hodně záležela na tom, jak se hospodaří nahoře. Na tom malém potoku je prasečí farma. Jejíž majitel občas ten malý potok trochu přiotrávil, ale zřejmě si dal říci, protože od doby té naší revitalizace se podobný incident nepřihodil. Tak jakoby přímo rozbory vody jsme nedělali, spíš opravdu jako pozorujeme ty změny v té biodiverzitě. Tak je tu i další otázka. Velice děkuji. Zajímá se, co tam okrem dřev a keru bylo zasadené, nebo to všechno vzniklo samostatně? Vlastně jsme tam sázeli především stromy a vysévali jsme regionální travní směs. Byla to taková směska toho, co nazbírali naši kolegové v okolí různých trav. I teda nějakých, je tam příměs vyloženě mokřadních bylin, rákosy a podobně. Tak myslím, že to teda dneska můžeme ukončit. Já bych vám chtěla všem poděkovat za účast.
všem našim hostům za prezentace. Iliovi bych chtěla poděkovat za skvělý překlad. Budeme se na vás těšit příště, zase za týden ve stejnou dobu.